Takže čo sa kde ja zdám ďalšieho tutoriálu na hru Rimworld. Vlastne je to Alpha 16, nebo verze 16, jak chcete. Vrneme se teda rovno na to, stáhneme si poznámkový blok a skopírujeme si URL adresu, kterou následně vložíme do uTorrentu. Potom, co se nám hra stáhne, ji otevřeme a otevřeme WinRAR soubor a extrahujeme ji na plochu. Potom, co se nám extrahuje na plochu, všechno zavřeme, otevřeme složku s hrou a spustíme hru. Jak můžete vidět, už jsme ve hře, tady dáte akorát ignore a už jsme vlastně v hlavním menu. Máme tady češtinu, která není úplně dodělaná, takže berte to s ohledem. Jsou tady mody, které určitě se tady dají dát nějak a nastavení tady je. Vidíte, skoro všechno je v češtině, jako. Některé jednoduché záležitosti, nevím, proč nejsou třeba v češtině, to nechápu. Ale co, jinak hru už jsem zkoušel. A všechno jde v pohodě, je to úplně něco novýho. Vypadá to líp, když to tak řeknu. A co bych tady těch hře asi dodal, už asi nic. Tak zatím čus. Ichigo.